OK, takže čau dámy a pánové, moje jméno je Kuba a já vás vítám u nového videa na hru Counter-Strike 2 a budou to nějaký mý další kombíčka do 300 eur, nůž a rukavice do Counter-Strike 2, tady jsou vidět mý pikemy a já doufám, že se video užijete, já si myslím, že není čas zdržovat a jdeme na to. Tak, a jako první kombo jsem si vybral Motoglove Startle Field Tested s cenovkou 142 eur. A k tomu nůž Falchion Knife Damascus Steel Minimal Wear kondici s cenovkou 140 eur. Takže nám to dohromady dává nějakých 282 eur. Takže si myslím, že jsme se akorát vešli do těch 300 euro. A za mě je to docela hezký kombo a dál bych ho. Zelený rukavice, ten nůž se k tomu co hodí. Cenovka 300 eur, akorát není to špatný za mě. Já si myslím, že můžeme jít dál. A zde jsem si vybral Nomad Knife Urban Musket Field Tested za 141 eur a rukavice Motoglove Smokeout Field Tested za 138 eur. A co se týče finální ceny, to máme 279 eur. A do bílého loadoutu se to bude nádherně hodit. Když si k tomu koupíte nějaký Print Stream, USPčko, Deagle, za mě určitě parádní do toho loadoutu. A jako třetí a poslední kombo dnešního videa, tu mám Ursus Knife Blue Steel Wellworn za 137 eur a Specialist Gloves Mogul Wellworn za 141 eur. Takový kombo do té modré barvy, ale zase to není jako moc přehnaný. Mně se toto kombo osobně hodně líbí. Používal bych ho já asi nejvíc ze všech komb v dnešním videu. Tak já vám děkuji, že jste video dokoukali až sem do úplně finálního závěru tohohle videa. Já budu rád, když tu zanecháte like, odběr, napíšete komentář, jaký kombo se vám líbilo nejvíc a který byste vy chtěli osobně mít ve svém inventáři. Moje jméno bylo Kuma, tady to byly komba do Counter-Strike 2, nůž a rukavice do 300 eur. Takže do nějakého dalšího videa zase čau čau.